Když jsem včera večer streamoval, pár lidí mi psalo do chatu, že Broken Underbarrel brokovnice pokusí dát na FAMAS a v dnešním krátkém videu se podíváme, jak to funguje a co je na tom pravda. Ahoj, já jsem Aris Bák a vítám tě u krátkého informačního videa, protože jsem se před chvilkou vzbudil a viděl jsem na Call of Duty Warzone Redditu, že je něco špatně, tak jsem si řekl, že o tom natočím takovéhle krátké video. Pokud se ti to bude líbit, chtěl bych si taková krátká videa, pokud se něco nerfne, bafne, tak mi dej like, dej odběr, dej mi to vidět do komentářů, protože nemám problém pro tebe dělat tyhle ty kratší videa informační, pokud o to budete mít zájem. A určitě pár z vás už bude vědět o tomhletom problému, protože se to píše na zahraničních redditech, natáčí o tom videa zahraniční youtubeři a konkrétně se jedná o Underbarrel Deputy Brokovnici, pokud si ji dáte pouze na FAMAS. Pokud jste v minulosti hráli nebo zkoušeli tuhletu Underbarrel Brokovnici, tak víte, že byla docela v pohodě, protože na blízko dávala na 2 až 3 hity, ale s updatem 5. sezóny se něco změnilo. Pokud Underbarrel Brokovnici použijeme na FR556, což je FAMAS, tak dává kill na jednu ránu a to i když nepřítel má plný životy a všechny 3 pláty. Takže na jednu ránu udělí poškození 250 HP. Navíc je to na nesmyslně dlouhou vzdálenost, až 15 metrů. Pokud nepřítele 20 metrů a má 3 shieldy, tak ho krekneš a ubereš mu půlku HP. Takže pokud na FAMASu budeš mít tuhle Underbarrel brokovnici a nepřítel bude mít 2 pláty a vystřelíš po něm na 20 metrů, tak ho instantně downeš. Pokud bude mít 3 pláty a full HP, tak na 15 metrů ho downeš taky. Což je úplně nesmyslný. Těžko říct, jestli je to omylem, nebo to takhle někdo zamýšlel, ale nejspíše to díky tomu, že FAMAS dostal na začátku nové 5. sezóny buff, který se aplikoval právě i na tento Underbarrel. Když ho zkusíme dát na jinou zbraň, můžeš vidět, že rozhodně není tak OP, takže se to opravdu týká pouze FAMASu. Naštěstí se nejedná o úplně silnou zbraň, protože má velký recoil a jediná možnost, jak si dobít náboje do Underbarrelu, je přes munition box. Takže s náboji chceš šetřit a když třeba dávneš nepřítele, tak na jedno dodělání musíš použít jinou zbraň. Další nevýhoda je, když si chceš přepínat zbraně, musíš jednou přepnout na FAMAS a pak ještě jednu na Underbarrel. Je tam i zbytečně zdlouhavá animace, takže doporučuji rovnou dvojklikem přeskočit tuhle animaci a přepnout si rovnou na Underbarrel brokovnici. Taky doporučuji ADS-kovat, abys měl daleko lepší rozptyl. Každopádně se jedná o velkou chybu. Vzhledem k tomu, že na to začali hráči více upozorňovat, tak můžeme očekávat, že se to s dalším updatem opraví. Takže pokud bys si chtěl zlepšit KDčko, tak klidně teďkon to můžeš vyzkoušet, napsat mi do komentářů, jak se ti tenhle ten buff líbí nebo nelíbí. Zas tak moc OP to není tím, že si to můžeš doplnit munici pouze z munition boxu. Ale pokud chceš, tak doraž na stream, protože streamu každý den dopoledne a odpoledne, pokud zrovna nenatáčím video jako tohle, tak se můžeš přijít podívat na stream, jak mi konečně Warzone půjde díky tady tomu nesmyslnému buffu. Uvidíme se u dalšího videa, měj se hezky, ahoj.